Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijala zástupkyně ředitelky destinace Krušné hory paní Petra Petrlíková. Dobrý den. Dobrý den. Když se řekne destinační agentura, tak ne úplně každý ví, co si pod tím má představit, tak je, co je náplní práce? Náplní práce je jednotná propagace Krušných hor, aby o nás lidé o Krušných horách věděli, co se tady děje, kam mají dorazit, aby se jim tady líbilo. Já vím, že těch destinačních agentur tady v Ústeckém kraji je hned několik. Kolik jich je? A co mají tedy konkrétně o ty destinační agentury v gestci? Tedy vy máte Krušné hory? Tak... Uh -huh. uh, jsou čtyři. Jo, Ústecký kraj je zřizovatelem a zřídil čtyři destinační agentury. My máme na starosti Krušné hory, potom je Dolní Poohří, tam to je vlastně žatec, pivo, víno, potom je České Švýcarsko a České Středohoří. A každá, vlastně jak ten Ústecký kraj je celkem veliký, tak ta místa jsou rozdělená tou charakteristikou. No, Ústecký kraj je sice veliký, ale i ty krušné hory jsou poměrně jako obsáhlé. Tak odkud, kam vlastně vy zpravujete ty, ty krušné hory hmm. jako destinační agentura? Tak oni zasahují až do Karlovarského kraje a Ústecký kraj uzavřel memorandum s Karlovarským krajem a chtěli bychom ty krušné hory jakoby úplně spojit, ale to je zatím, jakoby, ještě to není úplně dotaženo do konce. A naše destinace je vlastně od Petrovic až po Loučnou pod Klínovcem. Krušné hory jsou ale také ještě na německé straně, tak tam taky máte nějakou spolupráci? Tam máme určitě spolupráci s německou stranou. Jak dlouho destinační agentura Krušné hory vlastně funguje? Jak dlouho je aktivní? Tak letos už budeme jedenáctý rok. 11. rokem. Jaký tam byl skok od toho, co jste začínali a za těch 11 let, kolik jste udělali práce? Tak, no, asi spousta. Já jsem tady teprve tři roky a takže ty leta předtím se dělalo toho taky spousta. Takže všechna třeba infocentra. Já když si budu chtít něco třeba o, o, o vás zjistit, protože vy máte spoustu publikací, těm se ještě dostaneme. Tak kde já třeba ty konkrétní publikace můžu získat, kde já je dostanu? Infocentra pod vás spadají, nebo vy máte i konkrétně nějaké sídlo jako destinační agentura Krušné hory? My jako destinační agentura združujeme pod sebou informační centra v tom našem regionu. A spolupracujeme s nimi tak, že pro ně pořádáme třeba setkání informačních center, aby všichni mohli se dozvědět i o těch ostatních. Jo, takže třeba jsme byli na flájích, když se nově otevíralo informační centrum, byli jsme se podívat v přehradě. Takže Všichni se dozvěděli, jak to vypadá na flájích a vlastně jednotliví ty pracovníci, pokud k ním přijdou e, turisté, tak můžou podat e, validní informace o těchto vzdálenějších místech. Byli jsme v Duchcově, byli jsme v Chomutově a takhle různě jezdíme. A vždycky ještě pořádáme pro ty pracovníky informačních center e, takový jakoby bonus. Měli jsme třeba e, workshop první pomoci, e, potom Třeba práce na Facebooku, na Instagramu. Takže taková různá školení. Hmm. Když to vezmeme úplně obecně, tak jak třeba důležitý pro Českou republiku je cestovní ruch? No asi určitě je důležitý. Já když se třeba... Dá se to srovnat, protože přeci jenom už tady ten COVID je s námi celý rok. Nebo dokonce už přes rok, takže zamíchal kartami. A teď je většina tedy těch... Čechů, většina z nás teď jezdí opravdu po České republice, protože nemůže vycestovat. Teď ještě ke všemu vlastně vůbec nesmí ani mimo okres. Tak ale co my máme? Máme co nabídnout tady, třeba co se týče právě těch Krušných hor. Co je takové to Gro Krušných hor? Krušné hory uh, jsou, když to řeknu, jakoby, jsou opuštěné. A to je pro ty lidi vlastně jakoby bonus. Jo? Když pojedete. Do krkonoš na Sněžku? Tak prostě budete stát fronty. Ale tady třeba, když pojedete na kole, nebo i jako pěšky, tak nepotkáte tolik lidí. Když třeba by za vámi někdo přišel s takovou osobní otázkou, váš osobní typ, co by opravdu z těch Krušných hor určitě člověk měl vidět, když se sem vydá, tak kam by byste ho pozvala? Tak, těch míst si bude určitě víc. Spousta. Ale kousek nad Litvínovem. Klíny, lesná, jo prostě a jsou to i vlastně centra, kde ten turista najde zázemí celé od občerstvení, sportovního vyžití, přírodu, vy jste řekla, že ty krušné hory jsou opuštěné. Čím si to vysvětlujete, že stále mají ti ty, ty, lidé takové ty předsudky, že tady jsme na severu Čech a tady ta krajina je ošklivá, je špatná, je zdevastovaná? Nebo čím si to vysvětlujete, že zrovna krušné tak hory ještě jsou opuštěné? Přetrvávají tyto názory a trošku filmaři to podporují, třeba seriál Pustina a podobně. Ale potom, když sem lidé dorazí, tak zjišťují, že už nejsou ty holé stromy, kyselým deštěm jako zničené a je, že je to tady už jakoby pěkné. Tak a pojďme teď na nějaké konkrétní projekty nebo aktivity, které vy tedy jako destinační agentura provozujete. Co jsem nastoupila, tak jsme třeba například dělali projekt Hornická stezka Krušných hor. Je to taková trasa po rekultivovaných místech těžby v Krušných horách. Když se na ní budu chtít vydat, tak bude někde mapka ke stažení nebo. Můžu si Máme někde... to na webových stránkách a měly by být vlastně brožurky i mapy dostupné na informačních centrech po destinační agentuře. Vím, Takže, když že když jdete do mostu, tak by tam jste měli mít přístup k té brožurce. My se bavíme stále o brožurkách, ale přece jenom už jsme v 21. století a všechno se jde opravdu přes tu elektroniku, přes ty technologie. Máte třeba i vy v elektronické podobě různé, právě třeba, nechci říct úplně celé ty brožury, ale různé mapy? Určitě na webových stránkách máme oddíl trasy a máme tam cyklotrasy. Různé, nejenom naše, ale i teď třeba je nově ta Via Čechia. Takže všechno takové. Co se týká Krušných hor, tak je tam k dohledání. Krušnohorská nej soutěž. Ano, ta teďka probíhá bude končit k poslednímu březnu. A tam mohou lidé nominovat no, vlastně jakoby za, vždycky za ten rok na zpátek. Takže teď bude vyhlášení krušnohorské nej 2020. Tak, nějaký e, turistický počin a to může být cokoliv. Vydání nějaké publikace může to být e, konkrétně tam máme e, na, nominovanou e, autobusovou linku z Prahy do Krušných hor. E, třeba je tam Mostecké jezero. Takže vždycky je to to Krušnohorské nej, že vlastně je to novinka v tom roce novinka 2020. V, 20, v, tom konkrétním, v tom konkrétním roce. E, už je to druhý ročník tenhle tento je druhý, ale začínali jsme eh, jakoby nultým ročníkem, takže je to třetí. Jo, ale a ten první, nebo nultý ročník vyhrálo Termálium Teplice, první oficiální ročník Fanpark Park a teďka... Fanpark Park tady v Mostě. Mm -hmm. Takže ještě do 31. března lidé mohou na vašich stránkách hlasovat pro tedy... Ne, ne ještě nemůžou? Posílají to na mail jakoby nominaci. A vlastně od 1. dubna my vyhlásíme hlasování, těch nominovaných a veřejnost může vybrat tu novinku. A je tam tedy nějaký počet, který může být třeba maximálně těch nominovaných, ne, nebo ne. je to jedno, každý se tam může nominovat zkrátka, co co chce. A zjišťujete si to třeba, jestli opravdu je to ta novinka z toho určitě, roku 2020? Určitě musíme to mít ověřeno, že to opravdu je z toho roku 2020. Tak je to určitě sledujete během toho průběhu. Tak co vás tam třeba překvapilo za ten... Ten rok 2020 za tu nominaci. Bylo tam něco, co vás překvapilo, s čím? něco zajímavého? No spíš, jakoby jak je, že člověk ne nevidí toho tolik, tak z Mosteckého muzea poslali dvě nominace, které nás nenapadly a přitom jsou zjevné, takže jsme rádi, že se ozvali. A prozradíte, která to jsou konkrétně? <laughs> Dobře, my si, si počkáme. Takže do 31. mohou lidé nominovat a potom tedy budou hlasovat na vašem Facebooku, na vašich stránkách. Bude to na našich webových stránkách. A dokdy pak mohou tedy hlasovat? Tři měsíce, takže do konce června. A to Krušnorské nej potom tedy za rok 2020, co obdrží, jakou cenu, nebo je to opravdu taková ta prestižní, taká to prestižní. Je to taková ocenín. prestiž, oni do, uh, vlastně získají. Uh, reklamu v hodnotě 50 tisíc na ten svůj produkt a potom takovou věcnou cenu Maribilu v Strážkyni Krušných hor. Mě třeba u vás zaujalo, když jsem koukala na vaše stránky, že jedním z těch aktivit nebo projektů, nebo jak bychom to nazvali, jsou i krušnohorské horory. Ano, to je ve spolupráci s panem Mikšíčkem a je to už teda pár let na spátek. Kdy se dělal tenhle projekt? A co, co si potím mám představit krušnohorské horory? Je to seznámení s historií Krušných hor, ale tak, prost, takovou, jakoby temnější. Takovou hororovou Je, formou. Aby, aby to zaujalo. A zaujalo to, setkalo se to s ohlasem nějakým. Určitě. Určitě máme i, jsou ke stažení nebo ke zhlédnutí na YouTube a nebo jsou na DVDčkách a je to i k zakoupení na informačním centru v Litvínově. Velká fotografická soutěž, to je taky jedno velké téma. Ale je to, to je už tradiční soutěž. <laughs> tu pořádáme ve spolupráci s Lesnou, s Nedačním fondem a... Vlastně fotografové, ať profesionální nebo amatérští, hlavně ty amatérští, mohou zasílat fotografie ne, jako nám. Samozřejmě z kru, Krušní fotografie. To, a potom se z toho vlastně dělá kalendář na další rok. A jeden vítěz z veřejného hlasování potom dostává od nás jakoby hmotnou cenu. Takže tady v tomhle případě ještě připomeňme tedy, že tahle velká fotografická soutěž trvá až do 31. srpna, mm -hmm. že tedy do 31. srpna mohou lidé posílat ty fotografie. Kolikátá už je to, kolikátý je to ročník téhle soutěže zhruba? No, no, už několikátý? Vím, že už v roce 2016 nevím přesně, uh jak hluboko to jde do minulosti, ale je to už dlouho. A kolik zhruba tedy těch fotografií každoročně chodí do téhle světě? Učinou kolem stovky. Je, je jenom kolem stovky, to jsem hmm. myslela, že oni no, lidé ono, ono jako ono, ono ty, ak ono ty požadavky jsou trošičku pro některé nedostupné, protože ten kalendář je velkoformátový a z mobilu prostě nevyfotíte kvalitní fotografii, aby dostačovala těmo, těmi parametry. Dá se říct, že stále rok 2021 je na začátku, ale když se podíváme do toho loňského roku, do roku 2020, tak co třeba v tom roce bylo opravdu takové stěžení pro nás tady pro Ústecký kraj a pro Krušné hory? Určitě UNESCO. Teda ono začalo v roce 2019, kdy v azerbajdžánském Baku na, že opravdu <laughs> hornická krajina Krušnohoří bude patřit do nehmotného dědictví UNESCO. A na rok 2020 bylo naplánováno spoustu akcí na propagaci. Bohužel museli se zrušit. Alespoň se teda vydali nějaké publikace a přes internet se to, jsme se to snažili nejen my, ale hlavně i ty iniciátoři spropagovat. A bavili jste se třeba o tom, že jak jste říkala, chystali se opravdu jako různé akce v rámci tedy toho zapsání do toho UNESCO. Když se to všechno rozvolní, bude se to třeba dělat dodatečně, něco takového, ta propagace a všechno možné, nebo už se tak nad tím uzavře voda? Já si myslím, že se to ještě určitě využije, to by byla škoda to nespropagovat i naživo. Na a s kým vším tedy spolupracujete? S jakými agenturami? Já vím, že my jsme tady měli pana Káše z Life is Skill, tak vím, že s nimi taky nějakým způsobem spolupracujete. Ano, s, s Life is Skill máme podepsané memorandum, nechali jsme umístit nějaké čipy po krušných horách, podíleli jsme se na cenách do soutěže. A vlastně snažíme se o pra propagaci tohoto projektu, protože určitě zvednout děti od počítačů do přírody je dobrá věc. Tak tam máte virtuální krušné hory, to, což se mi taky moc líbí. Když se podívám na vaše stránky, tak tam najdu i různé štoly, které si mohu virtuálně projít. A to není přímo náš projekt, my to podporujeme, máme to zveřejněno na webových stránkách, ale je to vlastně podkrušnohorského technického muzea a německé strany projekt. Máme tolikátého, jakého máme, tedy myslím, že už dneska je 23. března, to znamená, že začátek turistické sezóny je téměř na spadnutí. Jak to vypadá letos se začátkem turistické sezóny? No tak to je ve hvězdách. Uvidíme, jak podle toho, jak, jaká budou vládní nařízení, jak bude se rozvolňovat. Takhle jsme vlastně minulý rok museli odvolat spoustu akcí i v zahájení turistické sezóny, přemýšleli jsme, co, čím to nahradit. A minulý rok jsme teda zavedli cyklojízdy, udělali jsme zahájení sezóny cyklojízdou a potom během léta do podzimu jsme pokračovali v cyklojízdách. Je to vlastně s průvodcem pro přihlášené a aby poznali i jiná místa, než jenom cyklostezky klasické značené a dostanou i výklad vlastně k tomu, kudy, kudy jedou. Tak v kolika lidech tedy se může dneska vyrazit takhle na takovou společnou cyklojízdu? Kolik se přihlásí? Kolik se... <laughs> Kolik se, přihlásí? Kolem 20, může jich být pět, je to, je to různé. Ono, ty trasy jsou různě náročné. Ta první byla po Krušných horách, Potom jsme jeli Průnéřovský přivadě, jeli jsme do Německa, do Blockhausenu, tam je krásné místo s dřevěnými sochami, takže... Když jsme tady byli u těch publikací, tak mě teda se přiznámně zaujala tahle publikace Chuť krušných hor. Co si mám představit pod Chutí krušných hor? Jsou tam různé třeba krušnohorské recepty? Nebo... Jsou tam krušnohorské recepty. Tohle, tahle publikace nás moc těší, povedla se a jsou tam jak recepty, něco z historie, a hlavně jsou tam restaurace vlastně jednotlivých měst. Takže pokud by někde, turisté potřebovali nasměrovat, kde se dobře najíst, tak můžou najít v této publikaci. Je vůbec dneska ještě zájem o tyhle tištěné publikace? Protože, jak už jsem říkala, tak je to opravdu spíše v takovém tom online světě, se všechno dneska odehrává. Tak je zájem ještě o tyhle Určitě tištěné Určitě zájem. Věci? Uh, oni, tak mladí jsou zvyklější na tu virtuální, na to virtuální prostředí, ale je spousta turistů, kteří raději prostě mají něco v ruce. Jo. Ten signál nemáte všude, takže... Tady máme nádhernou publikaci mapy měst Krušních hor, takže ta opravdu ta publikace, když se otevře, tak nejen tedy, že se tam něco dočteme, ale skutečně tam vidíme i tu konkrétní mapu, to je moc hezká publikace. Ta se nám povedla a dokonce vyhrála druhé místo před minulý rok v soutěži Turist Propagu v Lise nad Labem. V jakém nákladu třeba vlastně vy ty publikace tisknete? Je to rů, různě, několik tisíc. Rozváží se to i třeba po republice, anebo to dostávají ta informační centra po naší, jako v naší destinaci. Dostane se to do rukou třeba tady mapy měst Krušný hor, třeba někam do destinační agentury nebo do infocentra, někam třeba v Pardubicích? Eh, – Tahle přímo ne, to by si oni museli napsat, ale eh, chuť Krušný hor jsme třeba rozváželi po celé republice. – Protože když se podívám na vaše webovky, tak vy tam opravdu zvete eh, i do jiných koutů České republiky. Není to jenom o tom, že tam máte, máte mapy Krušný hor nebo tady našeho Ústeckého kraje, ale skutečně napříč republikou, tak spíš mě zajímalo, jestli to tak funguje i ve, ve zbytku republiky, že třeba právě někdy ve východních Čechách budou podporovat i nás. To nevím. To, to, to asi není na nás. <laughs> tak pojďme, čas se nám chýlí ke konci. Ta doba je taková, jaká je, ale přeci jenom asi se musí trochu plánovat, aby nás to nezaskočilo, když opravdu tedy se to rozvolní, budeme doufat, že ano. Tak co plánujete tedy na, na tu nejbližší dobu, na léto třeba 2021? Pokud se rozvolní, plánujeme v Podkrušnohorském technickém muzeu udělat zahájení turistické sezóny. Uvidíme. <laughs> Určitě bychom rádi cyklojízdy a ukáže čas. Ukáže čas. A budeme doufat, že se ono to rozvolní. To se špatně plánuje, když vlastně ne, ne, nevíte, jestli, jestli to bude nebo ne. Tak budeme si držet palce. Já moc děkuji, že jste vážila cestu. Díky za to, co děláte. Přeji hodně štěstí. Díky moc. Mějte se. Mým dnešním hostem ve struju Ponte Reports byla Petra Petralíková.